Čože čau, já jsem Zdeneček 11 GameKeeper.cz a já vás vítám jenom u takového videa, skrze které bych vám chtěl oznámit další livestream, který bude probíhat dnes 2. května a bude od 6 do 8:30, možná se to trošičku protáhne, ale mělo by to tak zhruba být. A do popisku videa, do popisku videa dám odkaz, kde bude livestream probíhat. Budu samozřejmě zase zpracovávat video přes XSplit program a bude zase na Twitchi to živý vysílání. V popisku teda budete mít odkaz a do komentářů můžete psát, jaký hry byste chtěli nejvíc, abych živě natáčel, a já z toho nějak vyberu a podle toho, co se mi bude chtít a tak, a uvidíme. Ale předem říkám, že nemůžu živě natáčet na, dejme tomu, Sims 3, minimálně na to uložení, co máme teďkon, protože jak si, že jo, já mám, jak natáčím do zásoby, tak byste potom věděli, co se tam stane dopředu, a to byste si zkazili překvapení. To jedině bych mohl založit novou rodinu a mohli bychom hrát s jiným uložením a to mít zvlášť na živý videa, na živý let's play. No, to se uvidí to, když tak napište teda do komentářů, co byste si přáli nejvíc, abych natáčel živě. A uvidíme. Tak jo, takže budu se tam na vás těšit a jinak teda video budu opět asi nejspíš streamovat ve pouze 360 pixelech, ale myslím si, jakože, jako ne, že by to byla nějaká dobrá kvalita, ale prostě je to lepší, než aby se to sekalo. A tam jde, myslím si, hlavně o to, že to je prostě vůbec živě. A pokusím se to nějak udělat, aby to bylo co nejrychlejší. Ok, tak jo, ale já už se s vámi teda loučím a budu se tam na vás těšit, takže čau.